Ahoj, vítejte na mobilne.cz. My nyní máme před sebou novou Motorola DeFi Mini, která je zmenšenou variantou modelu DeFi, opět s certifikací IP67, takže by měla vydržet půl hodiny v jednometrové hloubce pod vodou a je samozřejmě odolná proti nárazu, proti prachu a tak podobně, takže pro aktivně žijící lidi, kteří chtějí kompaktnější telefony, že původní DeFi nebo DeFi Plus, je to opravdu ideální volba. Pojďme se nyní na model podívat podrobněji. Vepředu nalezneme 3,2 palcový displej, operačním systémem je Android 2.3, který Motorola neplánuje updateovat dále. Telefon je velmi kompaktní, malý, celý je pogumovaný a vidíte, že například tato druhá barevná varianta má takto oranžové prvky, které ještě více zdůrazňují aktivní životní styl jeho uživatele. Vidíte, že zadní část je pogumovaná, veškeré krytky, tady například tak máme pogumované, zaslepené, a aby se nikam nedostala voda v případě pádu do vody, vidíte, že 3,5 mm jack nahoře je takto zakrytý a žádné otevřené prvky na těle nenajdeme. Potěšující je například spoušť fotoaparátu, na kterou ani při takto odolném telefonu Motorola nezapomněla. Na zadní straně máme 3 megapixelový fotoaparát. Tady vidíme otevírací tlačítko, kterým se sundává zadní kryt. My se ještě nyní můžeme v rychlosti podívat na operační systém jako takový, jak rychle běhá. Vidíte, že to vyladění je nepoměrně lepší než v případě Motorola Motolax, která je ještě předprodukční. Tento model už je v prodeji. A vidíte, že vše i přes 600 MHz procesor běží poměrně plynule. Takže to byla ve zkratce Motorola DeFi Mini. Já vám děkuji za pozornost.